Zdravíčku dámy pánové, vítám vás u další reakce, která dneska bude velice zajímavá a u mě úplně nepochopitelná, proč se vůbec řeší, ale to bych to byl zhráční kanál, kdybych se taky na to nepodíval a neřekl na to nějaký názor, že? Budu moc rád, se samozřejmě ale předtím, než se vedeme, kouknete do, do popisku, tam můj merch nebo taky samozřejmě hekry, který máte na levno shopu, který je náš partner na show house. Takže když si tam něco koupíte, tak neprohloupíte, protože jsou tam ty věci levnější než u konkurence. Jdeme na to, budeme se podívat na Sibiřana, který nám to tady krásně schrnul. Pokud nevíte, o čem se dneska budeme bavit, pokud o čem bude reakce, tak bude reakce na Natadáše Kuběnku a Sergeje. Doufám, že to říkám dobře. Tady reperskou ra scénu v Česku nesledu, neposlouchám, podle gusta žádný disputát, poslouchám jenom vybraný výjimky, jako je třeba Viktor Šín. Ten je dobrý. ten se Tak, povídej, co se zase stalo ty vole ve světě, vole, ve světě hlav. Sergej Barakuda a Tadáš Kubenka, dvě spolu zdánlivě nesouvisející témata, ale dle všeho spolu souviseli až moc. Asi nemusím říkat, do čem tohleto video bude, podle mě všichni jste to všude viděli, teď to docela všude lítá. Tadáš Kubenka a Barakuda měli mít poměr, byla to pilecká noc, přiznal influencer. Oh, kamaráde, no, tak jako. Na sociálních sítích se šíří nová senzace, hlavní jak tedy jsou Kubenka a Sergej, kteří měli mít spolu intimní poměr. Společnou fotografii z noci sdílel na svém místě, kde z reality show Lighthouse, like Tadáš se vyjádřil pro pro CZ. To influencer, který se netají velkou láskou k extravaganci a mužům, to se nedá říct o reprovi, který si říká Sergej Barakoda, jenže byl doposud vždycky vidět po krásných žen. Na internetu není koluje společná fotografie obou mužů, to by nebylo nic zvláštního, o kdyby se o nich nezačal mluvit s tím, že měli mít spolu poměr. To ostatně rozbíral i ve videu youtubera Vládě video. Ten nepotvrdil jména, ale ajé. komentoval průběh oné noci. Náznaky se objevily i u na TikToku celé řady influencerů. Bráško. bráško, byla to jedna noc. Redakce Extra kontaktovala přímo báktéry. byla to pilecká noc, kdyby by jako já nedal. Tře, třeba já bych si ho nedal. V ringu možná, to já si po ringu. A mě by, kámo, mě by zajímalo, jakože, sorry, já, mám názor takový, že no a co, jako, a je mi to, kámo, jedno, a ať si dělají, co si dělají, je mi to, kámo, jedno. Jakože je to zajímavý téma, že zase, zase člověk, který, který odsuzuje tady ty lidi, tak možná dělal něco takového. Je to fajn. Jakože některý komentáře pod některýma věcma, co jsem viděl, tak jsou spíš takový negativní, že teď č... jak si to vůbec dovolit. Přestaňte být konzervativole. vole, doopravdy. Nechte si ty lidi fakt dělat, co si chtějí dělat. A do... Nikdo vám to necpe, vy si nic do... necpete, tak vám může být jedno, jestli si zpět do... A někdo něco jiného, nebo cokoliv jiného. Cokoliv dělají, jestli to vůbec dělali. Třeba se tady až jako všechno. Pokud se tady až vymyslel, tak by se nedíval, že by Sergej na dal jako trestní oznámení. Pokud to tak bude a, a, uvidíme, co se stane, tak, tak dál. Ale jako zatím za mě, pokud to řekne Vláďa Videos, který asi bude mít tam nějaké jako kontakty a tak dále, a bude se tady kolovat, tak za mě furt k tomu nemám důkazy, aby jsme tady vůbec jako o tomhle mluvili. Za mě je to v blbost, teď každý užívá s kým chce, kde chce. Pokud není samozřejmě ve vztahu, pokud je ve vztahu, tak se prosím. To je můj názor na celou tady tu kauzu, ale stejně se to podívá, protože mě to prostě zajímá. Pojď pod nás ale jinak ne. Dále ke své vypovědi dodal, že, že to u jedné noci i zůstane Kubinka. Kubinkový vadí, že je Sergej známý s mým velkým počtem partnerů. Potom, co jsem zjistil, že měl něco se 400 lidmi, co znám, se mi trošku přestal líbit chlapec. Mně se chlapci nelíbí tak jako tak, ale 400, no, tož rockstar. Tadáš byl velmi sdílný, Sergej se go noci. To je třeba, za mě to třeba nechutný, za mě to není jako ukázka možnosti, za mě je to nechutenství, jakože, nevím, já jsem na vztahy, já jsem na lásku, kámo a mi jako stačí, tady to je za mě nechutenství, jakože, ale ať si každý samozřejmě zase, ať si každý dělá, to, co chce, já mám na to názor takový, že to je fakt nechutný. Já jsem za svůj, za svůj život měl jenom pár přítelkyň a vždycky to byly doopravdy přítelkyň, nikdy to nebylo na jednu noc a jsem za to velice šťastný, i když to byly některý, ale tak, já jsem to tak. a furt jsem se zatím nevyjádřil. Nedávno však vydal nový song, v jehož textu se objeví i část. Tam tahle ta část je vle, tak ta toho borcu úplně Začínám se cítit jako Freddy Mercury. Číča, už mi nevoní, si začnu kluky. Ty krávo. Je upřímně mě, absolutně jej. jedno. Kdo má jako orientaci, kam jestli Czec on je. chce spát s klukama, on s holkama, mě to nemůže být více. No ty vole, jak mě to ovlivní, chápeš? Ale buďme upřímní, kamo, Serge, tohle ovlivní hodně. Jestli se ukáže, že tohle je pravda, což tady až se ještě několik. Tady ty lidi, co obvykle poslouchají tady ty repery, tak prostě budou nenávidět vole komunitu a určitě to není takový to. Víš co, pokud to budeme rád takhle, jakože třeba tady toho Sergej berou lidi jako vzor a tak dále, tak je to pak jako na no, pro některých lidí, mě by to třeba furt bylo jedno. A dokážu si představit pro některý lidi, že to je že prostě ty to máš jako vzor a najednou borec tady s Tadeášem Kuběnkou, který se vyjadřuje tak, jak se vyjadřuje, tady dělá lalalala, tak, tak je to pak k článku, kde on to reálně potvrzuje, tohleto. A pokud to není pravda, Tadáš si tohle vymyšlí tak jako na hlavu, jak debil. Ale jestli to opravdu tak. je pravda, kamo, Sergej ztrací respekt. On ztrací úplně kredit v ulicích. Totál. Totálně. A mě spíše zarazilo to, že Tadáš si tohleto docela užívá, protože když jsem se podíval na jeho Instagram, A ono mě, Tadáš s Denisou pochopili, že to, co jim vydělává, tak je prostě, když Dělají kontroverze, ale oni samotní tolik lidí nezajímají, takže toto musí tahat dostatně lidí. To jste mohli vidět například u Veroniky Biasil, kde, kde jim přišlo několik tisíc lidí, neboli několik, najme si 15-20 tisíc euro navíc, jenom s Hero Hero, protože tam dali ty údajně, tam dali ty telefonáty a podobně. Teď úplně to samé dělají s tím Barakudou, že mm, celý díl na Sergeje Barakudů vy, vyjde dříve na Hero Odkaz. Už teď jim tady přišlo pár set lidí navíc, mají 4,2 tisíc, což mimochodem 4,2 tisíc. Pokud je to ale lež, tak je to problém, protože za mě Sergej si řekne velkou pokutu. Protože tohle za mě mu hodně uškodí v jeho biznesu. Jakože hodně. A nemyslím si, že on zrovna má hluboko do kapsy. Teda, myslím si, že prostě má hodně peněz borec. Za mě, protože prostě, vole. A veš. A za mě by ta pokuta byla vodost větší, než kolik by vám to vůbec vidělo na to hero hero. Pokud teda teda lž, lže. Pokud nelže, Výborně. Zase dobrý marketingový tak, jak natáhnout lidi na Hero Hero. Ale mě to nezajímá. Je to je uprdele. Je i když to bude na, u vás na Hero Hero, tak stejně se to rozvím za chvíli, já z reakčního kanálu. Tak proč bych vás jako měl platit? To je pro vás taky jakoby věc. Jo, jenom jakože... Mm. Hero Hero předplatitelů krát 6 euro. Já asi 550 tisíc korun dohromady. Jo, půl míč. Podle mě, pokud to není pravda, tak to oba dva se mohli dohodnout, protože tohle se dělá v zahraničí běžně, že prostě vyvoláš takovou kontroverzi a potom něco začneš prodávat, protože máš na sobě hodně očí, teď hodně lidí to zajímá, nebo vydáš desku, nebo uděláš cokoliv. Je tady stále ta možnost, že to udělali na schvál. Zároveň on dával na Instagram. Diabel pracuje tvrdě, ale Tadeáš Kuběnka pracuje tvrději. Nikdo nic, Tadeáš, co pojebal nejlepšího kamaráda svého ex a potom následně X pouznul Sergeje průběhu 24 hodin, náročný týden, náročný 24 hodin. Já na všechny české bulváry a televize, co chtějí moje vyjádření. Tady jde jasně vidět, že Tadáš si tohle vyloženě užívá. A... To se nedívám, kámo. Pokud je to jako pravda, on to dal ven, za mě je to jako svínský, jako hodně svínský. A nedivím se za to, že by Sergej ho fakt dal jako událo, protože ty píčo, kámo, betí. Nebo udál, Neudal. ale jako dal ho, oh. prostě ho dal k policajtům. Tak, kámo. I když kdy, já doufám, že třeba tady až má kámo, jako nějaký důkazy tomu. Protože když ne, tak za mě Sergej bude lhát i u soudu a prostě kámo ten soud vyhraje. Protože jako slo proti slovo proti slovu ho nevpíči. Za A má strašně rád takovouhle pozornost. A divím se, že ti lidi mu pořád tu pozornost dávají. Nebych pochopil, kdyby to byl nějaký známý herec, hudebník, cokoliv. Tady až je typek, co sedí, nadává ostatním lidem a pak, když je konfrontovaný, tak jde na policajty. Tohle je tady až, kámo. Já nechápu, kdo mu dává ten prostor vůbec. Kdo? Nebo ne kdo mu dává prostor, ale kdo reálně jeho fanoušek, kamo, já, to nechápu. Já bych pochopil, kdyby fakt měl nějaký talent, cokoliv. Ale zajímat se o člověka, který nedělá nic jiného, než že sedí a vyloženě nadává ostatním, ale když někdo nadává jemu, tak právník, právník, právník. Vím, že tohle tady až sleduje a že teď řekne, ty jsi úplně ten samý, děláš to samé, s queen. Prr. Jednak já v momentu, co na mě někdo nadává, tak netahám na úplně každého právníka. A druhá, mě zaráží, že lidé. <laughs> ne, na úplně každého právníka. No, nevím, že dobrá obhajová asi věře, ne? Se zajímají o Tadáše až, až do takové míry, že pane bože, on s spal, po, po, co, co, co? Ale trošku rozdíl v mojí a tvojí komunikaci, přičemž ano, může se zdát, že lidem nadávám, ale když se podíváš hlouběji do těch videí, tak tam je aspoň nějaká kritika. Tadáš čistě jede nadávky a hodně často bezdůvodně jsou ty lidi. To je tady. Rodina, procházka, máte si užívá pražský. Nevím, nevím kam. Nevím z jakého důvodu to lidi až tak moc řeší, ale protože to řeší, tak to řeším já samozřejmě. Pře se tím živím doslova, tak proč bych to neřešil. Tady samozřejmě dal vyjádření i blesku. Tady až v noci se Sergem Barakudou hrál si na objevitelku, bylo to po koncertě Mišíka. To bylo po tom koncertě Mišíka, kam jsem byl pozvaný a vysedal jsem se na to, pak pak u mě byl after. Kámo, proč furt? after party na bytě a jelikož tam měl Sergej kamarády, tak se stavil, popsal tadáš blesku. Podle jeho slov byl iniciátorem právě Barakuda. Měl se na sobě oversažit Balenciaga T-shirt dress a chlapec chtěl zjistit, co pod tím je, prostě ho zajímalo. Hrál si na doru objevitelků. <laughs> Káho, ale jakože, ať to dáš, jak je to tak kámo, tady ty věci prostě on umí, vole, a umí je dobře, vole. Prostě je se to líbí, jak to řekne, jak to řekne takhle slova, je to fakt vtipný. Za mě je to fakt štiflý. Si nedokážu představit vesmír, ve kterém by tady až Kubinka byl natolik hloupý, že by o tomhle kecal. Že když kecáš o takovýchhle věcech, kámo, to, to si zahráváš ku... hodně a s ohněm. Hodně, hodně. Když k tomu člověk, jako je Barakuda, kamo, že Barakuda má prostě ten street kredit a celkově ten kredit na tak vysoké úrovni, kámo, ho má každý za gečko, za tyhle. To, to, je prostě jméno, kámo, Barakuda. A proto. Já jsem do té já jsem do té chvíle jako neznal, třeba vůbec. Takže Sergej, aspoň to pokouření k ničemu bylo. Víš co? Znám tě. Po oh, možné pokouření bych jenom chtěl dodat. To si nedokážu představit, že by kecal. Přestože Kubenka je debilní dost, ale myslím si, že ani on není tak debilní na to, aby kecal o takovýchhle věcech ještě s takovýma detailama. Protože kdyby se pak ukázalo, že to není pravda, tak on neskončí dobře, kamaráde. Sergej sám zatím zarytě mlčí na svém Instagramu, ale ve středu kolem 3 hodiny odpoledne slíbil, že co nevidět, vydá veřejné prohlášení. Noustres vstává maduna na vyjádření, nechtěl jsem to dělat, ale protože je bohé. napsal si do stories, od té doby se neozval. Jsem zvědavý, jestli bude chlapec upřímný, nebo si bude hrát na heterofréra a bude to zapírat říká Kuběnka. Já se podívám na Instagram Barakud, jestli něco nevydal. Důvod, proč to, čím teď dělám, nečekám, až vydá vyjádření, tak je ten, že já nebudu doma asi dva dny, takže chci to stihnout ještě předtím, než to vydají a pak až se vrátím, tak udělám další reakci. Nevidím tady žádné vyjádření. A celé se to tak začalo odkrývat díky téhle části u vládí v podcastu. Hodně v hodně neznámých okruzích se tak nebudeme bavit. Slyšeli jste o tom reperovi, co dala toho influencera? Počkej, cože? Jo, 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 vím. Co? Vím. Mhm. Kamo. Kámo, abym o dost jako a řekl mi to třeba pět lidí Kolo jako nezávisle na Kámo, prostě já to jenom tak řeknu, jo z doslechu jsem se dozvěděl i od aktérů, <laughs> že prostě nějaký tvrdý Čím my se bavíme o českých lidí. české českých, českých, českých. českých, Takže už jsem doma. Maria, je to jméno, kamo. Ne, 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 já ne, ne, to bude zlé. Oni taky ví, jako Jako takhle, já, já, kdyby, kdyby Tohle, stačí říct takhle, ty vole, tohle stačí říct takhle, ty lidi už to zjistí sami. Tomu, chcem svičovat, to. Kdyby přijel ke tak já se ubráním v klidu, ale u vás nevím, ty vole. Hej, vůbec. Ubrání se v klidu, když a zabiják, hej. To no dobře, ale prostě. Teď jsem chtěl říct do město, kámo, to bych byl č... Že... To nesmíme byli... říct, hele, ale, ale prostě. No město, předpokládám, že chtěl říct z Ostravu a tam by pak asi všichni věděli, Jsi no. Slyšel jsem teď historku, <laughs> jako už dlouho a jako... A tak z Ostravy i hard triko a podobně, tyhle, tak to by já asi nemusel být úplně To byla jedna z nejkrutějších no, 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 věcí, co, co jsem zvízo... jo, za celou dobu, co jsem na scéně, je to 10 let. Je pravda, že tohleto kamo hodně lidí sundalo ze židle, to nechápala ani já. Kamo, prostě nějak... <laughs> že je to třeba furt uprdele. prdele. Reper vylízal jednou... Já nevím, Vím, kde to má Sergej. Nebo to měl, teda far. Pár... kámo, je na to, jeb na to, kámo, je to je, to je kámo fakt jedno, mě je to je doopravdy jedno, přísám, mě je to je fakt jedno, mě jako, je to doopravdy. Uznávám, kámo, ať si dělají, co chtějí, jakože jenom, když si hraješ, v kámo, prostě na drsňáka, pak uděláš tohleto a celou dobu tím lidem nadáváš, tak je to na píču, no a vykouřil mu p***. A kamo, toho repera znají všichni, co na tenhle podcast koukají. A možná i toho influencera, kámo. A i to influencera. Možná víc. A možná ne. mu nevěřím, jsem zvědavý, co z toho bude. Sergej B, vidí mi tančit, vidím ho tančit. Já zas prospala dobu, kamo. Sergej Barabu, kamo, přesně, přesně o tomhle mluvím, vole. Ti lidi prostě komolili -li jeho jméno. Jakože Ser gay, Sergej je dealer, ne, Sergej je gay a takovéhle věci <laughs> Tohle je insane, co se děje. Chápu, yeah. proč to lidi tak extr extrémně zajímá, protože vole do Sergeja takhle by to nikdo neřekl. Strašně mě zajímá, jestli se ukáže, jestli to je opravdu pravda, zajímá mě vyjádření Sergeje. Normálně bych to točil až po tom jeho vyjádření, ale jak jsem říkal, vzhledem k tomu, že, že nebudu to moc natočit, jak to vydá, tak to točím takhle s předstihem a tak můžete čekat za třeba Čtyři dny další video ohledně toho A je to zvláštní, jak říkám, mě jedno, co si kdo dělá, kámo Ale buďme všichni upřímní Pokud Sergej, kámo, zrovna Zrovna Sergej Barakuda Jestli na něho něco takového Vyleze ven a že to je pravda Bude to mít, kámo, hard, ty vole To vysvětlovat bude no, to vlasen, mít hard. A jenom ano. vám dávám takovou ano. menší radu. Kuběnka se Sugar to těch jsou co nejvíce vyždímat, takže vás budou lákat na to Hero Hero. Takže pokud jste hloupí, tak vám to řeknu, nekupujte si to Hero Hero, stejně to bude na YouTube, protože oni chcou, aby to bylo na YouTube. Ale počítám, že jim teď tam přijde zase třeba 1500 nových lidí. Asi začnu taky vytvářet takovéhle konflikty IRL, ať mi to nějak viděla. To je dobrý marketingový plán, ty <laughs> Ale kámo, jakoby je, ty vole, dělají to fakt dobře oba dva, jakože fakt dobře. To dělat hroty, Kamo, IRL. Že jenom dělá půl měsíčně, ty vole. Samozřejmě musíte něco zaplatit hrubýho, jo, hrubýho, půl mě měsíčně, takže tomu nejme to, tomu 300 vole, každý se 150, kuběnka to hned utratí, takže mu zbyde tak, mm. Pět. Kuběnkovi to nemá jak uškodit. O Kuběnkovi každý ví, že gej. to nemá absolutně jak uškodit. Ale Sergejovi? Tak dejte mi vědět, co problem. si o tom myslíte ze strany Sergeje, jestli si myslíte, že to je real nebo ne, protože stále Sergej se nevyjádřil a já nebudu věřit čistě Kuběnkovi, přestože jsem myslím. Ne. Já mu taky, kámo, nevěřím. Já mu taky upřímně nevěřím. Vy jste mu taky neměli věřit. Jakože furt je to tady až Kuběnka, který, který je kámo kontroverzní, mele hovna vole, neví ani kámo, kdy byla druhá světová válka a jakože. Tý... Čo? Jděte do prdele. Víš, jakože, nevím každým sračkám až budou potvrzení, třeba až se udělá soud, nebo jestli, jestli Sergej vydá nějaký to vyjádření, tak ty vole, potom můžeme něco rozkvétat. Ale teď ne. Mezi tím se ale rozloučím, děkuji mnoho vám a pánové, že se koukáte tu reakci, budu moc rád, napíšete dolů do komentářů uh, nějakou konstruktivní kritiku, no, samozřejmě, uh, cokoliv napíšete, tak napíšete, mě to je jedno. Dajte tady lajky, komenty, odběry, jenom v popisku ještě máte, když tak můj merch, budu moc rád, ho koupíte, nebo tam máte hackery, budu moc taky koupit na nelevno shopu, který je náš sponsor našeho hausu, má tam levnější věci než u konkurence, takže když tak, nakupujte. Mějte krásně, ahoj!